Takže čau lidi, tady je Mirek a dnes mi bude brát Minecraft. Takže jdeme na to. Proč jsem si vybral Minecraft? Nevím, protože mě to baví a prostě, já nevím, prostě mě to baví a udělal jsem takový domeček z garáží. Trošičku smyslíka, protože já mám 2 mody. Mám Lamborghini a kdy umírám, já mám tady prostě mobilu, jo. Já nevím, jak to vše říct, no. Takže já vám budu to jdeme projít garáž, obyčejný garáž, můžete to postavit, takže tak no. Teď jdeme dovnitř. Vevnitř mám postel, nějak prostě věc dávat a kuchyň. Kuchyň jako jem. Tak se tady budu schovávat kam. Tady mám jídlo. Mohli bychom si dát jedno asi stejčky. Tak. Tam mám toto. Takže co by na mě bavilo? Proč mě baví Minecraft? Ale prostě nevím. Prostě to tak prostě já nevím. Mě to úplně baví jako takový rompůček. Mám se, že jím a tady mám to byla dobůdka. Takže já můžu ještě ukázat, jak jezdím na Lamborghini. Tak. Jen si musím nasednout Lamborghini a bude to drive. Zapomněl jsem otevřít. Co s tím máme otevřený? Ty bylo, to je rychlost. To je to se s tím jako město mega líbí. Teď nějaké tam? Je to možná. Jako mě baví na Lamborghini jako jezdit, protože je to prostě takže tak lidí. Je to můj první video na YouTube. Takže tak, já nevím, jak se vám to bude líbit, ale jako jsem včera vydal video, nevím v kolik teď hodin, asi v 9 nebo 22, ne 10. A noc jako 21, 22. Nevím, ale já jsem naposled byl, tak jsem měl 116 zhlídnutí na shortsu. Takže tak já jsem přišel domů, tak se dostal domů. Takže tak, no. A jsem zatím video, jako mi se líbí, mohli bychom si někdy postavit, nebo vyhrát nějak prostě hry, prostě takový, že jo. To baví budeme stavět asi staničku. Anička nemá svůj YouTube a má svůj YouTube kanál, jenom já nevím, jak teď se jmenuje. Ne, prostě jsem to zapomněla. Prostě. Takže mě to s tím baví, já budu jí natáčet Roblox, takže tak. Teď budeme, nevím, v kolik to zbaže, já mám asi 11:30. Já jsem vůbec nedošel, protože já tu do zbaže a potřebuji jako odpočinout, kde jako budu dlouho ležet a tam mají děti, co se jeden a nakonec pak všechno, pak zas, no takže no. No a prší déšť, prší něco, aláka balabáka, chcete, aby nebyl déšť, nepošel, aláka balabáka, laka. Yes, jo, dobře, laka, dalaka.
no tak prostě tak. První máme za sebou, takže počkejte. Takže dávejte lajky pod tímhle videem, aby bylo aspoň 5 lajků a aspoň víc než 10 slídnutí, prosím. A prosím, já mám zatím 0 odběrů, takže tak. Takže prosím, naberte mi. Tak jo, tak ahoj lidi.